Zavolal jsi mě, Henku? Job, mám pro tebe překvapení. Podle mě to na misi využiješ. Tak se ukaž. No voní dobře, to se nedá popřít. Jo, promiň. Nový oblek je z jemného, ale neprobodnutelného vlákna. Neomezuje tvoji pohyblivost. Díky, určitě pomůže. Kde sakra je? Tady. Nazdar, Mete. Tak jak to provedeme? Díky za pozdrav. Hele, plán už mám. Předpokládejme, že tam je jen Hydra. Což není pravda. V té budově je i Vulture a jeho poskoci. Je jich tam docela dost. Sakra. Já zůstanu tady, kdyby někdo z nich chtěl utéct. Vy najděte reaktor. Takže jak to uděláme? Je tam agent, který zaútočil na základnu Shieldu a ukradl reaktor. Takže tady je. Hele, vidíš ho? Pokud myslíš ty zbraně, tak je cítím. A jo, sorry. Hustý, takže jak na to jdeme? Super. Tady je poslední krabice. Teď, kde jsou peníze. Posílám teď. Peníze dorazily. Děkuji za obchod. Jasně, nemáte zač. Ale proč jeden z mých vojáků na ASL, že je tady Spider-Man a Daredevil? O tom nic nevím. Taky že je. Mějte se, svině. Tohle si užiju. Jsi v pořádku? Jo, no ale bylo líp. Když říkáš. Neboj, Nataše je dostane. Super, už jste tady. Tak co? Povedlo se vám najít reaktor? No jak to říct, pár jich uteklo. Zoráč. Sakra. Kde je Nataša? Ona není. Ten skurvený agent ho Shieldu byl zráce. Co se sakra stalo? Já jsem říkal, že Shieldu nemáme věřit. Spině. Přepadli vás? Ty drž hubu! Lídek. Nevím, proč Starka napadlo brát do Avengers děti. Uklidni se, sakra, Franku. Naserte si! Všichni! Tak co, jak je na tom? Jeho tlukot srdce je v pořádku, byl párkrát postřelen, jinak v pohodě. Hej, Vypa, pojď ty se něco podívat. Doufám, že tuhle zprávu dostane co nejdříve. Mám zde Natašu Romanov. A pokud nechcete, aby se jí něco stalo, tak být vámi dělám to, co vám řeknu. Chceme, aby se Tony Stark, Bruce Banner, Hank Pym a Reed Richards dostavili k nám do základny. Potřebujeme jejich technické schopnosti.
Pokud se do 3 dnů od teďka nevzdáte, tak jak to říct, jste v říti. Heil Hydra! Plán už máme hotový. Jak ho hodláte uskutečnit? Nemáme díly. Plán už je uskutečný. Chybí jen pár částí a bude to hotové. Pár částic. A dopadne to jako Ultron, viď? Musíme si pohnout. Ultron nás tady co nejdřív najde.